Zajímavosti ze světa filmů, seriálů a komiksů můžete sledovat na našem druhém YouTube kanále a Instagramu nerdfix.cz. Díky za podporu našeho nového projektu. Randění občas může být velmi složité a proto se vám hra Table Manners snaží ukázat, že na tom není vlastně žádná věda a jak jednoduché to může být. A nebojte, v tomto simulátoru randění nebude záležet na vašich slovech, ale především na vašich činech. Alfa a omega vašeho virtuálního rande je vybrat si správného partnera. Následně prohodíte pár slov na seznamce a hurá na to. Ještě než vyrazíte, tak se před cestou nezapomeňte pořádně načančat, vybrat správný doplněk a nebo rovnou barvu kůže. Vypadá mile, jak zlé by to asi tak mohlo být. Však stačí splnit jen co mi všechno řekne. To ovšem není pravda a po celou dobu hry si budete připadat jako obří mimino, které se poprvé snaží manipulovat s předmětem a o tom vlastně celá hra je. Ve hře vás bude omezovat nejen dost krkolomné ovládání, ale také fyzika, která působí jako z jiné planety. K tomu všemu ani nejde o to, co si partner přeje, ale spíše o vaši trpělivost během toho, co se budete snažit elegantně nalít sklenku vína. A to, že celý stůl už je skoro v plamenech, toho si váš partner ani nevšimne. Aby toho nebylo málo, tak obyčejný nudný stůl pro dva vám stačit nebude a tak se vydáte i do sushi baru, na loď nebo rovnou do letadla, kde platí stav bez tíže. Každá úroveň tedy nabízí nový druh výzvy a díky velkým změnám prostředí vám hra bude v některých částech připadat i celkem zajímavá. To se ovšem nedá říct o vašem protějšku, ten ať už si vyberete koho chcete, bude chtít stále dokola jedno a to samé a po dobu několika těch misí si už budete trhat vlasy a na stole sahat po noži. O to horší je, když během rande vytáhne telefon, to je jeden nůž málo. Díky tomu, že ve hře můžete manipulovat se vším, co na stole leží, tak občas hra nabídla i vcelku vtipné momenty. Hru ovšem doprovází všudy přítomné bugy. Ty vám během vašeho rande snu rozhodně radost neudělají a o to těžší váš průběh hrou bude. Pokud i přesto budete dostatečně trpěliví, tak se nakonec dostanete i k těm zásnubám. Jakožto simulátor moderního randění hru vidím jako nevyužitý potenciál a to je velká škoda. Hra má dobrý nápad, skvěle zvládnuté úrovně a ve finále se o ní člověk místy zasměje. To všechno ovšem kazí váš nudný partner, se kterým si nebudete ani tak moc připadat jako na rande, ale spíše jako byste byli chůva na hlídání. Nápaditost úrovní zase kazí to, že je obsahu velmi málo. Všimnete si toho ve chvíli, kdy po vás váš partner chce na třetím rande v řadě to samé. Hra je tedy pro obyčejné uživatele velmi průměrná a to je škoda. Stačilo by celý tento simulátor předělat do virtuálních brýlí a místo myši dát do ruky pohybový ovladač. Tu chvíli by se mohlo jednat i o vcelku zajímavý titul i přes všechny ty chyby, co hra má. Ovšem takhle si hra odnáší 5 bodů z 10 a jestli hledáte něco podobného, sáhněte radši po Surgeon Simulatoru z roku 2013.